Ahoj, sledujete kanál Mobilizujeme.cz a tohle je unboxing a první dojmy z Apple Watch Series 7. Před sebou tady mám nové hodinky Apple Watch Series 7. Jejíž největší novinkou je větší displej. Konkrétně rozměr je 41 až 45 mm. Přičemž tělo zůstalo zachováno, takže pokud máte doma starší řemínky starších generací, může to být v klidu, budou kompatibilní s novou generací. Další fajn funkcí je rychlejší nabíjení. Apple sice zachoval stejně velkou baterii, ale nabíjení je o třetinu rychlejší než u minulé generace. Co Apple dál protěžuje v nových hodinek, je odolnost. Slibuje, že pokud vám spadnou nebo vy s nimi spadnete, riziko, že se vám rozbíjí, je mnohem nižší. Zároveň zůstala zachována odolnost proti prachu a proti vodě do 50 metrů. No a co cena? Cena nových hodinek je oproti minulé generaci zhruba o tisícovku levnější. Základní varianta 41 mm, hliníkové verzi stojí 10 800 a ta větší 45 mm stojí 11 800. Tak a teďka pojďme se podívat dovnitř, jak hodinky vypadají. Hodinky máme rozbalené a teď se pojďme podívat na samotnou krabičku. Ta je opět rozdělena na dvě části, v té jedné je řemínek ve dvou velikostech a v té druhé hodinky a k ním ještě nabíjecí kabel. Ten je nový, vlastně má USB-C zakončení, díky čemuž může být právě rychlo nabíjení, jak jsem už říkal. A na druhé straně je ta induční hlavička obalená v kovu, díky čemuž poznáte právě tu rychlo nabíjecí. No a teďka už samotným hodinkám. Ty vypadají na první pohled úplně stejně. Když je zapnete, tak ten displej je patrné, že je větší, má větší ovládací prvky, ale vlastně na první pohled jsou ty hodinky úplně stejné a na ulici byste je nespíš nerozeznali. Co po bližším ohledání je patrné, když se tady porovnám třeba s šestkami, je, že průduch vlastně reproduktoru už není rozdvojený jako u šestek, ale je jednotný. Tady už jsme u Series 7. To je ale k těm jako zásadním novinkám opravdu všechno, protože další změny se odehrály hlavně pod kapotou. A to se podíváme v naší recenzi, kterou právě už chystáme. A pokud vás cokoliv zajímá, tak se zeptejte. Ale hodně jdeme testovat a těšíme se, jak se nám budou líbit. Tak se mějte pěkně, dík za sledování a čau.